mobil, hope. Master. Já ti řeknu, pojďme na hotel Veselan. Hope, hotel Veselan. No vidíte, vodící pes a nezavedeně nikam. Tak to musím řešit jinak. Pojďme se podívat, jak. Tak vodící pejsek opravdu není k tomu, aby mě vedl z místa A do místa B. Ten hlídá moji bezpečnost, abych do ničeho nevrazil, abych našel schody a další překážky. Tak musím hledat jiné řešení. A jako nevědomý, prostě tyto možnosti mám na mobilech s Androidem. Například je to program NodNav. Ten vlastně nepotřebuje žádnou manipulaci, žádnou složitou práci s ním. Nahrají vám ho třeba v organizaci pro zrakově postižené a vy jen prstem najdete na displeji ikonu NodNav, spustíte a už program funguje. Podle toho, kam se natočíte, vám říká, kterým směrem jste nastavení. A jak procházíte ulicí, tak vám oznamuje, kolem čeho jdete. To si samozřejmě můžete upravit posléze v nastavení, aby vám to neříkalo úplně všechno, ale jenom objekty vašich zájmů. Musíte si to ovšem všechno představit se zavřenými očima. Teď, když vám pustím tady ukázku, bude se vám zdát, že to je hrozně moc mluvení, moc informací. Jenže vás obtěžují vaše oči. Vy těch informací máte daleko víc očima, vy vidíte, co je vlevo, co je vpravo, co je před vama, registrujete, když to já čekám na každé slovo, abych tyto informace získal. Tak si zkuste, i když vám to dám s obrazem, ty oči zavřít a poslouchejte. Tak. Jeho západ. Hopíku. Teď mám problém, mám tady pejska, bílou hůl. A někde tam chceme jít. Nebo tam chceme jít. No, ale neslyším nic. Západ. Severozápad. Jeho západ. Jeho západ. Západ. Média. Změnit nastavení zvuku. Severozápad. Vyzváněcí tón. Hlasitost je nastavena na 85%. Tak, tam máme jít. Sever. Severozápad. Tady máme jít. Tak zkusíme, jestli to bude odhadovat sever, dobře. Sever, západ, pojďme. Západ, sever, to západ. To riskne. Chybí mě ruka, no nevadí. Pojď. Sever. Sever. Severovýchod. Sever, severovýchod. Sever. Svatobruku 2200 přikrývky a polštáře 2GSRO, dobrý signál. Sever, západ. Přikrývky, že by to tady bylo? Asi jo, čověče. Sever. Tak jdeme. Severovýchod. Severovýchod, severovýchod, sever. Myslím, sever. Je trochu zmatený. Severozápad. Protože ho mám na ležato. Správně. Východ. Jeho východ. Jeho východ. Jich. Východ. Já vám to hodně dám na stojato. Já stejně nic nevidím. Tak si zavřete oči. Aha. Tak. A takhle to jdeme správně. Co nám teď budeš hlásit? Sokolovská 1332 vlevo, Svatobruková Bílková Marcela, dobrý signál. Tak vlevo. Vlevo to bude tam. Sokolovská 1332 vlevo, Svatobruková Bílková Marcela, slušný signál. Dobře. Děkujeme. Sokolovská 1332, dobrý signál. Děkujeme. No takhle my můžeme pokračovat. Sokolovská 1332 vlevo, Svatobruková, dobrý signál. Sokolovská 1332 vlevo, Svatobruková, slušný signál. Jo, tam je veliký barák, že prý. Sever, východ. No jo, jdeme. Tak, hope, opatrně. Vážně na starost, já nemám hůlku. Východ. No, co nám ještě řekneš? Sokolovská 1332, slušný signál. Výborně, to máme rádi, že máme slušný signál. No. Sokolovská 1335, móda prijal slušný signál. Móda. Severovýchod. Tady byla někde móda. Sever. Možná severovýchod. Východ. Mělo by to být 15 metrů. A tady, když se podíváme, tam by někde mohl být ten náš panský dvůr a kulturák. Sokolovská 1335 Moravel a S, dobrý signál. Aha. No, prostě a tak dále. Tak já to vrátím. Sokolovská 1333 Moravel a S, slušný signál. 256 006 klonítko, 26723 metrů. Sever. Tak, to je naše Sokolovská ulice. Severozápad. Ta navigace stále funguje. Jeho východ. Jich, východ. Já bych tady ještě severovýchod.
Severovýchod, výborně, to se točíme. Sokolovská 1330 přimoravil, aby dobrý signál. A já si tak zamotám, že tu sebou vlištím. Severovýchod, východ. Proto to radši skončím. Na ukázku stačí. O nic se nestarám. Východ. Mně to říká, kde směrem mám. Východ, co východ. Východ, je. A nazdar. Stop. Tak takhle používám program tam, kde znám již cestu. Pokud ovšem nevím, kam mám jít, tak nejen, že si spustím tenhle program NodNav, ale taky spustím navigaci. Což u mobilu je neuvěřitelně jednoduché pro nás zrakově postižené. Vezmu si mobil, prsten najdu. Antely. Porušku vyberete dvojitým klepnutím. Výborně, děkuji. Provedete dvojitým klepnutím a Antely. To je naše nejlepší pomocnice ve všech. Kdo má dnes svátek? Svátek má Petr. Svátek má Pavel. Počasí dnes? Oblačno, denní teploty v rozmezí 21 až 23 stupňů Celsia. Ze severu povene slabý vítr. Biopředpověď uvádí mírnou zátěž, stupeň 1. Naviguj hotel Veselán Veselý nad Moravou. Spouštím navigaci na hotel Veselán Veselý. Upozornění hledání. Zobrazuje se položka 1 z 1. Tlačítko back po... Serh potrž... Upravit... Tlačítko sance... Tlačítko 60... Tlačítko... Veselán... Náměstí míru 665... A je tam. 698.01 Veselý na tu Moravu. Tak. A dál už bych pokračoval několika klepnutími, abych si to spustil. To už není problém. Když mám třeba mapy Google, tohle je mapy Here, ale když mám mapy Google, tam se ta navigace spustí úplně a hned se rozběhne. Předtím jsem si spustil NodNav a k této kombinaci dokráčím i do úplně neznámého místa. Tak tolik na seznámení s tím, jak pomocí mobilu s Androidem můžeme cestovat, chodit po městě i neznámém. A taky poznávat město moje známé na mých trasách, kde já si díky aplikaci NodNav vím, kde který obchod je, když na ně vidím. Tak to je pro dnešek všechno. Děkuji za pozornost, loučí se Jarin Čajka. Pro mobile master.